Já jsem úplně zapomněl, co mám říct. Musíš říct něco. No. Něco. Dobře. Ale ne, řekni ahoj, Gary. No jo, jsem tohle. Ahoj, Gary. Jo. Ty neříkáš ahoj sám sobě, ty říkáš ahoj jim. No, ahoj jim. Ahoj jim. Gary, přeci neříkáš ahoj sám sobě, ani ahoj jim, říkáš ahoj jenom. Jenom ahoj. Je ti to jasný? Proč ty neřekne? Já to říkám od začátku. No tak dobře, teď už se neschodím. Jenom ahoj, jo. Jenom ahoj! Ahoj. Zase špatně. No ahoj bez toho jenom. Jo, no tak to jsi měl říct hned, ale ti to říkám celou dobu. To jsem nějak přesle. A teď už to dám. Dobře. Ahoj! Ahoj. Jde z toho jeden! To je hezký. Kari, zapomeň na to, my jsme rádi, že jsi tady a že máš dobrou náladu. Já jsem smutný. Proč? Protože všichni jsou tady tak hezký a já jsem Hezký. Ne. Jsi hezký. Jsi hezký. Jsi hezký. Nejsem, no Ne, samozřejmě, že ne. nejseš. Děkuju. Tak ty ono na nos. A já mám radost, že ty máš radost. Takže už je všechno v pořádku. Je to tak? Ano. Jak se podívám. Já jsem smutný. A proč? Protože já jsem tlustý. Ne. Gary, ty nejsi tlustý. Nejsi. No nejsi, samozřejmě, že ne. Jak to? No jak to bylo, protože ty jsi medvěd. Já jsem medvěd. No a každý medvěd má tak trochu bříšku, jako máš ty. Děkuju, Zdenku, to jsem nevěděl. Děkuju. Jsi taky medvěd? Nejsem, že mám takový malý. Že mám břicho. No to takže Gary, tak už máš konečně dobrou náladu? Já jsem smutný. A To proč? vidím, ale proč jsi smutný? Protože se mě zdal včera hrozný sen. Hrozný sen. Vy to chcete vědět? Jo. Tak já jim to řeknu. Tak jim to řekni. Víš co? Já to řeknu tobě. Tak to řekni mě. Jak to začalo? No? Jak to začal ten tvůj sen? Co se stalo? A potom? Kam jdete? Na záchod, čura. Tak nezapomeňte spláchnout. A umyj si ruce. Vidíš? Taky chodí čura, jako ty. Jako to je prostata, no. Si máme představení pro děti. Tak, co? Jak to začalo? No, ty ti to říkal, šel jsem vstal. Dobře. A potom? No potom jsem se probudil. Gary, my všichni, co jsme tady, tak jsme se probudili. Jo, jenomže já jsem se probudil ve 3 hodiny ráno. Jako v tom snu. Nechně to domluvit. Dobře. Co bylo dál? A teď prosím vás, děti, hlavně nenapovídejte Garymu, jo? Nechte si to pro sebe, když něco budete vidět, nic neříkejte. Jo, nic neříkejte, ať to řekne tady ten moulo. Dobře, co bylo ve 3 hodiny ráno? Já ti to řeknu. Jsem se probudil, koukám, na stole leží veliká čokoláda. Veliká čokoláda. To je zajímavý, protože já jsem mojí manželce k narozeninám koupil jsem včera takovou velikou čokoládu. A sakra.
Joj. Gary, no, jak to bylo dál? Co? Jak to bylo dál? To už jsem zapomněl. Gary, to je... Gary! Kde je ta čokoláda? Co? Kde je ta čokoláda? Čokoláda? Ano, kde je ta čokoláda? Jaká čokoláda? Kde je ta čokoláda? Kde je ta čokoláda? No to se tam já tebe. Já jsem ji schoval. To se mi ulevilo. Mě to. Gary? Kam jsi ji schoval? No? Kam jsi schoval? Koho? Čokoládu. Čokoládu. Čokoládu? Ano, kam jsi ji schoval? Kam jsi ji schoval? No to jsem já tebe, kam jsi ji schoval? Kam já jsem ji schoval? Kam já jsem ji nemohl schovat? No to nevím, to si tě ptám. No, slávně. Ty jsi sněd. Co? Ty jsi sněd. No. Jo.